Musím říct, že když já mám zhodnotit ten turnaj, tak musím to hodnocení vlastně rozdělit na dvě části, to znamená spokojenost s organizací a s odezvou. Ta druhá část je hodnotit jako trenér výkon svěřence. Takže co se týká té organizace, tak jsem velmi spokojen, ne kvůli sobě, ale kvůli tomu, jaká byla odezva mezi hráči, mezi rodičema, kteří když odjížděli z turnaje postupně, tak opravdu upřímně děkovali za organizaci toho turnaje, za podmínky, jaký jsme vytvořili hráčům, a co se týká teda stravování nebo věcných cen, pohárů. A opravdu podle jejich slov s takovou podporou turnaje se v rámci celé zimní sezóny nesetkali ani na mistrovství republiky. Takže to mě samozřejmě dělá radost. A ten turnaj jsme mohli takto postavit a zorganizovat samozřejmě hlavně díky podpoře pana hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického, který tak jako v loňském roce nad turnajem převzal záštitu. To znamená, Pardubický kraj nebo kancelář hejtmana nám poskytla dotaci. Stejně doufám, že nám poskytne dotaci město Česká Třebová, který je vlastně partnerem toho turnaje. A velký dík samozřejmě, tak jako v loňském roce, patří manželům Lustikovým, kteří vlastně tento turnaj sponzorsky podporují taky, takže pak jsme vlastně mohli vytvořit takovýto podmínky pro hráče. Jako trenér můžete hodnotit i sportovní úroveň, jak vypadala? Sportovní úroveň, musím říct, že už vlastně v připáteční kvalifikaci jsem byl překvapen úrovní, a zase, když to porovnám s tím loňským ročníkem, kdy to bylo v kategorii mladšího žactva, tak opravdu ta špička česká už v této kategorii je strašně vyrovnaná a je tady opravdu 10-15 hráčů, kteří můžou celý turnaj vyhrát a kteří naopak můžou prohrát v prvním kole, když se nesejde všechno tak, jak se sejít má. Což byl třeba i důkaz teda Matyáše Maršíka, který možná v očích nebo tady třebovská veřejnost nebo členové nebo i nejbližší možná byli trošku zklamáni tím, že už vypadl v prvním kole ve dvouhře, ve druhém kole, ale měl opravdu soupeře, který hrál velmi dobře. To musím říct celá objektivně, vyhrál ten soupeř po zásluze. A jenom tak pro obrázek, jak to je opravdu vyrovnaný a jednou to může být tak, jednou tak, tak je to, že Matyáš toho protihráče Linharta vlastně před 14 dny porazil na turnaji v Hrádku nad Nisou, kde celý turnaj vyhrál. Porazil ho celkem jasně 6-4, 6-2, teď prohrál v super tiebreaku. Nedělal bych z toho žádnou tragédii. Je potřeba si uvědomit, že to je pořád dítě, který mu je 12 roků. To znamená, myslím si, že na něj padla i trošku ta tíha, ty odpovědnosti a očekávání udělat všem radost svým výkonem tady v České Třebové.
Nepodařilo se to, my to samozřejmě budeme analyzovat v týmu. Říkám, já nejsem z toho nijak zklamaný nebo rozčarovaný z toho výsledku. Spíš mě vadily trošku jiné věci, ale to si řekneme spolu. Jednička nasazená se nedostala do závěrečných bojů, dvojka nasazená vlastně taky ne, takže je to opravdu vyrovnaný a o to víc si je potřeba uvědomit, nebo já osobně si uvědomuju a cením si toho postavení a těch výsledků, který Matyáš má, protože tenis není o jednom turnaji, ale vlastně sčítají se výsledky po půl sezóně, po sezóně. A tam se teprve jako ukáže ta vyrovnanost těch hráčů. Matyáš teďka hraje, nebo má napsanou příslušnost Agrofert Prostějov, takže bude také v České Třebové. Matyáš od prvního ledna, teda od 31. ledna letošního roku je vlastně hráčem TGA Agrofert Prostějov, kam jsme ho pustili na přestup, ale jak za starší žactvo, tak za dorost bude hostovat tady u nás České Třebové a bude dál hrát za tým TGA Česká Třebová. To, že k tomu přestupu došlo, je víceméně výsledek toho, že v tom Prostějově má výborný tréninkový podmínky a samozřejmě prostějovský klub má zájem na tom, aby ten klub reprezentoval na turnajích, ale pro nás se tady nic nemění. V letošním roce bude hrát za družstvo jak staršího žactva, tak dorostu tady v České Třebové.
vítězem československého turnaje v kategorii A staršího žactva. Kolik takových turnajů si letos hrál Ačkovi? Hrál jsem 3 turné, hrál jsem všechny turné, co byly. A tohle je vlastně můj největší úspěch, nejenom letos, ale jako i za celý život, protože nikdy jsem něco takového nevyhrál. A jak to stíháš školu a sport, protože to není taková legrace? No, ne, abych se přiznal, na školu nemám vůbec čas, protože vlastně školu mám do 1:30, nemám nějaký individuální plán, jakoby doučování nebo něco takového nemám. Takže vlastně v 1:30 končím, pak rovnou jedu domů, z domova jedu hned na bus, to jedu na tenis, to mi trvá 50 minut přibližně. Tam hraju, tam jsem vždy do 6, doma jsem přibližně v 7 až v 7:30 a vlastně pak je něco, jak se jdu udělat si hygienu na večeřece a jdu spát a když mi zbije čas, tak si něco udělám do školy. No, jak se ti hrálo s Matyášem Maršíkem tedy? Debl? No, debl. Bylo to docela dobré, mohlo to být teda hodně lepší, mohli jsme být ve finále, ale hráli jsme spolu poprvé, tak si myslím, že na další pokus to bude lepší. Máme tady druhého finalistu, poraženého teda bohužel, ale boj to byl vyrovnaný, do posledka se nevědělo, kdo vyhraje, že jo? To bylo rozhodlo to pár míčků v závěru toho druhého setu, že jo? Tak trochu, no a tiebreaku hlavně, že jo? Takže jak skloubíš svoje bydliště v Hradci a působení ve Spartě Praha? Tak já každý úterý a středu jezdím do té Prahy rovnou ze školy. Někdy třeba tak jednou, dvakrát do měsíce tam přespím. Jak se ti hrálo v České Třebové? Tak ty první zápasy jsem se, to nebylo úplně ono. Rozehrál jsem se až v tom semifinále. Ještě se chci zeptat, jestli se setkal se svým finalistou poprvé dneska nebo víckrát? Tuhle sezónu jsme spolu hráli ve finále na Přeborech. To jsem prohrál v super tiebreaku.